Cílem pouhého jednoho bodu na pátém místě z 28 body indický sultanát. Už s větším náskokem na čtvrtém místě jihoamerický blok. 33 body. Na třetím místě s 39 body společenství Bruselu. Dobře, Brusel. Dobře, Evropa. Na druhém místě s 41 body Spojené státy Mexické. A s 46 body suverénně zvítězila Rusko-Čínská federace. Proto prosíme novou premiérku naší planety o proslov.